Tak, takhle nějak začínal subregionál u mě v neděli už. Takže pohled do ložničky. Trošku směrem ven, jestli tam bude něco vidět. Venku teda minus 8 stupňů. Mlha. A docela silný vítr. No, tady na přední část auta, kde vedou koaxiály od mikrovln na napájecí zdroje. No, v dálce vidět zakrytovaných 47 giga. No a nyní se zkusíme podívat ven, jak to teda vypadá venku. Teda Sibérie. Velké poryvy větru. Přítel, který mi tu zachraňoval vlastně život, elektrocentrála. No a nyní proti větru teda, nevím jak to bude vidět. Otevřená kapota, nic vážného, jenom se dobíjí baterka. Žádná tragédie, jak by řekli jiný. No, takže ještě zkusím celkový pohled, jestli se to tam vejde. Momentálně teď běží pořád výzva na OK1 Emil Marie, jestli mě teda zachytí. No, uvidíme. Takže tohle to je tak aby bylo vidět rozmístění antén. Takže vlevo 10 giga, pod tím 24 a tady zakrytých 47 giga. No, zatím teda ještě je neděle, ještě teda nepoužitých. Takže takhle no. Takže pohled na speciální výbavu. Žhavíme, no, aby jsme teda mohli odjet šťastně domů. A snudy, položená anténa na 70 cm, jenom tak z legrace na střeše, rozdání pár bodů. No a nyní teda jdeme směrem na západ, odkud teda fouká vítr. Tentokrát se to teda meteorologům opravdu zadařilo, ta předpověď. No, takže tady je vidět, jak fouká vydatný vítr.
že jako žádná sranda, no. Už mám teda omrzliny, ale co bych si to nenatočil, protože tohleto už asi v březnu nikdy absolvovat nebudu. Protože stojí to hodně úsilí a člověk tady mrzne. No. Jinak krása nesmírná, stromy, včera teda to bylo víc, něco opadalo. To je na tomto nádherný, no. Občas tady teda nějaké to auto, no, a ztrácí se v mlze, no. Takže dohlednost řádově možná ani ne 100 metrů podle toho na jakou stranu, no. Takže 50 až 100 metrů dohlednost. No, tady je vidět, jak projíždí auto, jestli projede. No, všichni se divějí teda. To je takový šílence, to asi nepohledaj, no. Takže jdeme se podívat, jestli tam OK1 Emil Marie něco vylovil a zkusíme udělat ještě nějaké to spojeníčko, no. Jestli to teda vyjde. Takže tady je pohled ze spoda na sestavu 23, 3,5 giga, 23 cm, 3,5 giga, 2 metry, a pod tím je na 2,3 giga. Takže jdeme do teplíčka. No. Tady vás zdraví OK1 UFF. Ahojky. Tady je přece jenom nejlíp. S nejvěrnějším přítelem tady Etavírkou.